úskolí člověk nesmí se vzdát, ať už myslí na cokoliv, chce to znovu vstát a z porážky se poučit, chyby dělá, každý tomu nelze poručit. Yeah, yeah. Každý se jako neskušený rodí, ještě neumí plavat, ale chtěl by jet už lodí. Ten to dřív pochopí, že chce začít od začátku, hned může začít psát novou řádku. Yeah. Máš-li něco udělat, tak udělej to hned. Čas bohužel už nikdy nelze vrátit zpět. Když chceš něco zkusit, tak to prostě zkus. Neriskuj, že ti ujede ten správný vůz. Říkáme, že něco se nedá, že by člověk neměl šanci, to se mi nezdá. Spíš to chce odvahu a překonat strach, z pochyby udělat jen neviditelný prach. Svou myšlenku pevně uchopit, neposlouchat nářky, že to nelze pochopit. Rvát se a bojovat až do konce, věřit, že to přinese slíbené ovoce. Yeah. Tak udělej to hned, čas bohužel už nikdy nelze vrátit zpět. Když chceš něco zkusit, tak to prostě zkus.